přistupuje jinudy, je zloděj a lotr. My jsme tady dva, kamarád a já, kdo by nám chtěl rozkazovat, z hospody nás vyhazovat, na to jsme tu dva. Ty už mě dlouho srat nebudeš. Ty mě taky ne. Sekal dělá vždycky to, co je dobré pro Sekal. Jsi opravdu parchant. Já vím. Žehnej vás, můj Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně.